Hezký den. V tomto videu budu odpovídat na stručný, ale výstižný dotaz muže, který podle všeho prožívá náročné chvíle se svojí partnerkou. Píše mi. Dobrý den, paní Deniso. Chtěl bych se vás zeptat, jestli zlá slova nebo věty od dané osoby mohou být varováním, že ta osoba, jak se říká, není ta pravá. Mám totiž takovou zkušenost a pořád mě to trápí. Chovám se k ní s úctou, ale od ní mi to připadá, že si mě neváží. Díky těm zlým slovům. Děkuji za odpověď. Tahle otázka je velmi důležitá a já jsem moc ráda za to, že přišla a inspirovala mě k tomuhle videu, protože tady dochází často k velkým nepochopením na straně mužů a žen, co se týká komunikace. My totiž máme jako ženy a muži zpravidla, ne úplně vždy, ale máme zpravidla takové trošku jiné pochopení toho, co ve vztahu znamená, když něco děláme, když něco říkáme. A za mě je nesmírně důležité, aby muži věděli, že ženy, když na ně takzvaně útočí, a to právě může zahrnovat i ta zlá slova, to může zahrnovat, že ta žena je nepříjemná, že tomu muži něco vyčítá, nebo ta žena často ani nemusí mít pocit, že mu něco vyčítá. Žena má třeba pocit, že ho o něčem informuje, nebo že mu zkrátka potřebuje vysvětlit, co by potřebovala nějak jinak a lépe, ale muž to často jako výčitku chápe. A když potom jsme ještě víc v emocích a je tam víc toho adrenalínu a ta žena je pak třeba jako bezradná a má pocit, že tomu muži něco vysvětluje a on to vůbec nevnímá, nechápe, nemůže to k němu dorazit, tak nezřídka začíná být zoufalá. A v tom zoufalství, je to takové to zoufalství, ty mě nevidíš, ty mě neslyšíš, ty mě nerozumíš, tak může začít být ještě víc emoční a někdy, jak píše tazatel, používat i zlá slova a prostě slova, která můžou zraňovat nebo to můžou být nadávky a tak dále. A většinou to ta žena dělá v afektu, když už neví kudy kam. Tak já k tomu mám taková dvě poselství. To poselství by mohlo být i pro ženy, ale zaměřím se teď na poselství pro muže, protože se ptá muž. A pro ženy to poselství by bylo, aby ženy věděly, jak ten muž často podobné situace vnímá. A sice muž to vyhodnotí jako, že je válka. Jo? Když já jako žena půjdu za svým partnerem a začnu mu něco vyčítat nebo mu dokonce nadávat a něco ošklivého mu říkat, tak on to vyhodnotí jako, hele, ona se mnou bojuje, takže je válka, takže jdeme do boje. Jo? A vlastně se mnou začne chovat, jako kdybych byla nepřítel. A to poselství pro muže je, že ve většině případů, když vám ta žena něco vyčítá, když vám nadává, když vám říká ta zlá slova, tak je to většinou projev toho, že vás má ráda. Jo? Že i nějakým způsobem na vás a na tom vztahu záleží a že ona to chce napravit. A pochopitelně mohli bychom se bavit o tom, že by to ta žena mohla dělat nějakým lepším, kultivovanějším, smysluplnějším způsobem, ale to teď dávám stranou, spíš se snažím vysvětlit, že to, že žena používá zlá slova, jak bylo v otázce, ještě nemusí znamenat, že, jak se ptá tazatel, zdali je to ta pravá. Jo? Ona to může být ta pravá a já i se dostanu k tomu, co by se dalo případně udělat, aby se tyhle situace nějakým způsobem zmírnily. A tak první je říci, aha, ona mi nadává, rovná se, miluje mě. Protože v 90% případů, když vám žena nadává, když se rozčiluje, když má emoce kolem něčeho, co se týká vás, tak to znamená, že tam má emoční investici, že vás má ráda. Jo? Oka, nadává mi, rovná se, miluje mě. A tohle je nesmírně těžké, protože v tom běžném maskulinním světě nadává mi, rovná se, je to nepřítel, je to boj, je to válka. Jo, tak tohle je potřeba jakoby si zvědomit, a tohle nebývá úplně lehké, ale zvědomit si to, vzpomenout si na má slova, OK, miluje mě. Hmm. A pak je druhá věc, a to je to, co ona říká. Pokud je v afektu, pokud má emoce, pokud je rozzuřená,
Tak to, co říká, se nedá brát úplně na 100% vážně, protože už to říká a je zaplavená adrenalinem. A v takových chvílích bývá lepší nesoustředit se tolik na ta slova, která by vás mohla hodně zraňovat a hodně byste si je brali k srdci, ale spíš jenom vnímat její energii. A teď já přemýšlím, jak tohle vysvětlit. To je jedna z metod, kterou dopodrobna vysvětlujeme a nacvičujeme na kurzech pro páry, protože ono to pomáhá právě v těch mnoha partnerských situacích, kdy jeden a druhý doslova neví kudy kam. A někdy to jsou právě ty okamžiky, které úplně nejvíc destruují ty partnerské vztahy. A přitom, když se naučíme dobře zacházet s emocemi, tak z těchto perných chvil, které nás oddalují a který vztah destruují, mohou být dokonce chvíle, které nás spojují a které podporují lásku a vášeň. A co v tomhle může udělat muž, je, že k té ženě, která je zuřivá, která mu nadává, která je úplně strašná, zaujme láskyplný postoj. Jo. A já nebudu dopodrobna popisovat, jak celou tu cestu, kterou vysvětlujeme na kurzu, ale jenom aspoň prozradím jakoby tu pointu, že ve výsledku ten jeho postoj je: wow, ty jsi krásná, já tě miluju, to je nádherný, jak zuříš, ty jsi jako bouřka, jako hromobytí, ty jsi takový živel, jo? Vlastně jako muž si říkáš: wow, ta moje žena, ona je taková vášnivá, ona je tak divoká. Prostě je důležité si najít nějaký způsob, jak jednak nevnímat ta slova a neanalyzovat je, pokud jsou řečená v afektu silném. Jo? To neznamená, že byste se neměli zamýšlet nad slovy ženy, ale pokud je navíc opravdu vytočená, tak si to neberte zase všechno až tak k srdci a tak vážně. A je právě důležité v těch chvílích se jakoby nezavírat a neodcházet, protože při tom zavírání a odcházení ta žena většinou ještě přitvrdí. Jo? To znamená, je ještě víc rozzuřená, víc vzteklá, víc zraňující. Naopak, když jako muž k ní zaujmeš ten láskyplný postoj a říkáš si: wow, to je tak divoká, jo? Tak ta žena začne cítit: wow, on mě vnímá, on je tady se mnou, on mě má rád. A to je vlastně to, co tu ženu začne uvolňovat a uklidňovat. A vy muži máte opravdu moc tímhle způsobem uvolnit a uklidnit vaši partnerku a zmírnit tyhle konfliktní stavy, ke kterým dochází ve většině vztahů v nějaké formě. No a pak, kdyby vás zajímalo, jak konkrétně se to ještě dělá, určitě na partnerství nejenom kvůli tomuto doporučuji retreat pro páry, víkendový kurz, který děláme aktuálně jak v online, tak v živé podobě. Online je to během víkendu 21. až 23. 1. máme nejbližší termín a vy se díváte z domova, jsme připojení přes Zoom. A nebo potom máme naplánované kurzy na Váňově statku, nejbližší je na začátku února. Je to opět víkend. A nebo pokud nechcete mít takový intenzivní víkendový zážitek, ale chcete si to víc rozložit a ještě rozšířit do větší hloubky ten obsah, tak to je zase můj kurz Tajemství láskyplného vztahu, který je online a který vy si pouštíte, kdy chcete, jak chcete, máte k němu přístup na 3 roky a zkrátka studujete o vztazích, studujete o sexualitě a intimitě. A tam vás také seznamuju s tím přístupem, který jsem tu malinko nakousla a který je i taky součástí toho kurzu. A když mluvím o kurzech, je to i jak uspokojit ženu, kde nemluvím o tom, co jsem před chvilkou zmínila, ale je to kurz, který vede k hlubokému porozumění tomu, jak žena funguje a co je i tím, co ženou otevírá, jak duševně, tak sexuálně. Mezi muži velmi oblíbený program a někdy mi píší i tak: wow, tohle kdybych věděl před 30 lety, tak jsem se nemusel rozvádět. A tak já doufám, že se to dostane k mnoha mužům ještě dřív, než se rozvedou a že to také podpoří víc štěstí a lásky a radosti v těch vztazích. No a pak jsem chtěla říct ještě další věc a to je, že samozřejmě nebudeš vždycky jako muž vypínat tu ženu, ta její slova, nebudeš se vždycky snažit ignorovat to, co říká. To děláš, pokud ona je afektovaná, jo? A když je afektovaná, tak ti třeba říká ty věci: ty seš takovej, nadávka, jo?
vypadni už nikdy mě nechci vidět, jo, a další věci, pokud je ta žena taková jako živelnější, tak to hodně dokáže osolit a opepřit. A tak to jsou chvíle, kdybyste si ta její slova neměli brát do slova, jo, protože žena, když řekne vypadni už nikdy tě nechci vidět, tak by to v překladovém slovníku mohlo být miluju tě a obejmi mě, jo, a to je v podstatě to, co by bylo vhodné ve většině situací udělat, tu ženu obejmout a říct, já tě miluju, jo. A ona by se třeba ještě bránila a dávala, ne, jo. Ale za chvíli začne být šťastná. A určitě najdeme nějaký malý procento případů, kdy to neplatí, ale ve většině ano. Schválně mi napište do komentářů, jako ženy, jestli s tímhle souhlasíte, nebo jak to máte u vás. No a pak, co jsem chtěla ještě říct na stranu mužů, pochopitelně jsou chvíle, kdy chceš tu partnerku slyšet, zajímá tě, co říká a je dobré o věcech mluvit a je dobré o věcech mluvit, pokud jste alespoň jakž takž v klidu, není tam tolik těch emocí, není tam tolik toho afektu a pak stojí za to ženě naslouchat, protože ona někdy v tom vztahu něco opakovaně vyjadřuje a říká a když to třeba není vyslyšeno nebo pochopeno, tak se tam můžou dostávat do toho pak ty emoce víc a víc a víc a začne to být nepříjemné a zraňující. A jak dojít k tomu pochopení, to taky někdy nebývá úplně snadné, protože my vždycky to, co partner říká, máme přes filtr našeho vlastního prožívání, našeho vlastního vnímání světa. A tak co stojí za to udělat, je, že si třeba opravdu zopakujeme, co jsme slyšeli. Jo, to znamená, žena ti něco říká a ty seš tam se svojí plnou pozorností a pak, když ona domluví, což někdy nebývá jednoduchý, protože ona třeba mluví pořád a pořád a pořád a pořád a vlastně to nikdy nekončí. No, ale pokud se tam najde nějaká skulinka, během které to stihneš, tak ty třeba řekneš, aha, takže jestli jsem ti dobře rozuměl, potřebovala bys, abych něco, jo? Nebo cítíš se tak a tak. Vlastně zopakuješ, co jsi pochopil, že ta žena říká. No a ona třeba řekne, jo, to je ono. A uvolní se, protože ve chvíli, kdy ona vnímá, aha, super, on mě slyšel, jo? Tak to přináší takový obrovský uvolnění do toho ženského systému. A nebo třeba řekne, ne, takhle já to vůbec nemyslím. A vysvětlí ti to znovu. A to je velmi účinný nástroj, tohle opakování. Aha, jo, je to takové ujištění se, rozuměl jsem tomu dobře, anebo na druhou stranu, rozuměla jsem tomu dobře, takže to, co ty říkáš, je d, jo, a to vnese pocit pochopení a porozumění, nebo dá to prostor vyjasnit si případná nedorozumění a pak už je to i o tom dívat se na to, aha, takže máme tady tuhle situaci, je to třeba nějaký konflikt, jo, což není konec světa, konflikty jsou běžnou součástí života, běžnou součástí vztahu, jsou naprosto v pořádku. No a když tam máme nějaké takové konfliktní očekávání například, tak se můžeme začít dívat na to, co bychom mohli podniknout jako řešení a tak dále. Tak abych to shrnula, jo. Když je žena v afektu, nesnažím si s ní povídat, zaměřím se na to, jak ji miluju, zaměřím se na to, jak je sexy, jak je krásná, jak je dynamická a jak je divoká. A minimálně v duchu si říkám miluju tě, miluju tě, miluju tě, anebo i nahlas, jo. A často je dobrý tu ženu obejmout a říct miluju tě. I když to je proti, řekněme, logice, tak je to něco, co funguje. Za druhé, snažím se porozumět tomu, co žena říká, samozřejmě i na druhou stranu, jako žena snažím se porozumět tomu, co muž říká, jo, v jiném kontextu, a třeba po ní zopakuju, co mi říká. Aha, takže, jestli ti dobře rozumím, ty říkáš to a to, cítíš se tak a tak, potřebovala bys to a to. Vede to k hlubšímu pochopení, vede to k větší důvěře, vede to k většímu uvolnění. No a pokud chcete jít dál v té kultivaci vztahu a porozumění vztahu, tak určitě doporučuji program Retreat pro páry nebo online kurz Tajemství šťastného vztahu. A pokud chcete jenom tak jako přičuchnout a začít nějaké jednodušší metody používat už teď,
můžete využít i inspirace, kterou mám zdarma na mém webu denisapalečková.cz, kde na úvodní stránce najdete 3 klíče pro naplněný vztah a ty si můžete stáhnout. Najdete tam také takzvané zbližovací karty, které jsou plné otázek a vy s partnerem, ale tohle můžete hrát pak třeba i s rodiči, s dětmi, s přáteli, s kýmkoliv, s kým byste si chtěli být blíž a zažít nějaké hezké chvíle, tak ty zbližovací karty vedou i tomu, abychom spolu strávili víc hezkých chvil, abychom si byli blíž jeden druhému a ve výsledku i sami sobě. Také najdete na úvodní stránce mého webu denisapalečková.cz. Tak já vám přeju krásný den, budu ráda, když tohle video budete sdílet, budu ráda, když se do komentářů podělíte o svoje vlastní zkušenosti, nakolik vám třeba to, co říkám, rezonuje, nebo naopak, jestli máte nějaké jiné zkušenosti ve svém životě, napište a já vás moc zdravím a budu se těšit opět na viděnou.